nás u faktu, které u nás nevíte, bude jich pět, že ano, Alexi? Ano, teď já píšu. Takže já to spauznu a za chvilku vám to řekneme ty fakty. První fakt o mě. Jsem otaku, ale nečetl jsem nikdy mangu. Druhý fakt o mě je, že můj brat je velmi otravný. Druhý fakt o mě. Mám rád Pokémony. Druhý fakt o Slovákovi Čechovi je, že vyhraví věci Čechovi než Slovákovi. Třetí fakt. Nikdy jsem nedohrál žádnou hru. Třetí fakt. Dopadal jsem Dragon Ball za 1 měsíc. Čtvrtý fakt. Můj oblíbený film je Soumrak mrtvých. Moje oblíbené hry jsou Saints Row 4 a Prototype 2. Pátý fakt. Mám rád víc Slováky než Čechy. Pátý fakt o mě. Já mám arachnofobii. Tak a tohle byly fakty o nás. Doufám, že se vám video líbilo. A promiňte za to, jak jsme se smáli. Je to náš problém, neložajte nás. Jsme hodně vysmáty, my se pořád smějeme. Takže my se s vámi loučíme. A čau.